se jedná o kruhové kolínky, tvořené minerálními složkami, již jsou vynášeny z nitra zemské kůry. Průduchy proudí velké objemy mineralizované mořské vody u teploty vyšší než 400 stupňů Celsia, která vlivem vysokého tlaku povolení vody není přiváděna k vodě. Nejstarší nalezená tělesa černých buřáků byla objevena nedaleko Číny a jejich stáří se odhaduje na téměř 2,5 miliardy let. Překročení kritického bodu se zátka uvolní výbuchem. Výbuchy sopky jsou doprovázeny mračem pouze na Což by byla největší.